a máme je na dráze. Krásný start, jednička, pětka na druhé pozici, ale dvojka si šikovně podbíhá, ale nepovedlo se. Teď se přiblížila k dvojce, tam bojuje o pátou pozici. Ale na zrad tvrdě ve vedení. Následovaný Alikou. A pak 2, 4, 3, ale pouze z mého pohledu. Uvidíme, co na to naši rozhodčí.